Hej, lebo napríklad Enzo vieme, že sa bude amortizovať hrozne pomaly, ale zase Enzo by si nemohli odpísať, uh -huh. tak stále Lukaku má 58. Tak aj keď odpísali 20 miliónov, že znižili jeho hodnotu, stále preda Lukaku uh -huh. a nedáva zmysel. Otázka, čo s Lukaku? No povedz mi jeden rozumný dôvod, prečo píše Lampard. Okrem toho, aby uklidnil fanúšikov. No nie, Vyťazná se, mentalita. Celý vole, to mentalitu. To není žádná mentalita, to je, že hra za Chelsea, to je jediný dôvod, no, že kvôli tomu ja prišiel. A ten hmm. scénář je taký, že vlastně jim vyfuknu na Gelsmana hmm. A když toho Henrikeho je že vyfuknout. Vre bude že. No, jako to Vre bude, ne, no, jasně, že můžu. A no. potom? Však se ty Chelsea vysmí. Ale to jsou největší z... kreténi. Ahoj, vítám vás u novýho podcastu. Je tady další díl Rozkecána a klasický a zdraví úderná dvojka, Velká práža, Ahoj. Ahoj. No a velko pojď nám říct, jaký témata budeme mít na Hero, plus zároveň ještě chci říct, než velko začne, tak streamujeme zápasy na Hero, nebo respektive jsme teďka streamovali obě ligy mistrů a částečně i tu Evropskou ligu, ten United, ale tam to bylo na hovno, protože prostě Čete tam hrála hokej, takže jsme z toho v <laughs> finále viděli úplnou píču. Ale a já jsem tam dost... byl dokonce, já jsem to potom prepol, no. No, já jsem tam nebyl, protože každý měl jiný stream, ale ty zápasy Ligy mistrů, tak jsme koukali uh, jak City Bayern, tak uh, Chelsea uh, Real Madrid. Takže A příští týden vlastně ty stejné zápasy. Tento týden. Jo, jak se říká, tenhle týden, přesně to jsem chtěl říct. <laughs> Takže, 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 přesně tak. Dorežte k nám na Hero a streamujte s námi na Discordu. A zároveň pro vás, co už jste na Hero, tak nezapomeňte, že máme Discord, protože na Hero je něco okolo 300 lidí a na Discordu si myslím, že je tak 70-80 lidí. Něco takového Možná pro mě víc, ale horší kolko aktivních, no. Jo, jo, no jasný. Takže, takže tak, Vilko, a jaký témata máme teda v hero části? Uh, v hero hero časti se pozrieme na Chelsea uh, na ty výkony které jsou velmi zlé pozrieme se na levandovského, ktorého výkony jsou tiež zlé uh, pozrieme se na Hakimiho versus manželka yes. tak, z téma. To mě <laughs> máme baví. tu znetéma máme tu Lukakua, který se má vrátit do Chelsea, čiže opět Chelsea bože my zase budeme nakladať tej Chelsea dneska a hlavně po tom <laughs> v streame ta Chelsea to řád neschytávala <laughs> No, Ale to nebudeme no. vyťahovat, lebo nás nebudete majt rádi. Ne, tam nebudeme se poštěli akcí, no. Pozdravujeme Enza. No a uh, to jsou vlastně ty uh, hero témy plus samozřejmě nějaké otázky a live reakcia uh, s hejčetom. Yes, yes, a, a live otázky od lidí, co jsou tady live na Discordu plus hlas lidu. Yes, máme hlas lidu. Máme hlas lidu na hero. Uh, Můžeme jenom tak naznačit, že hlas lidu je spojený s Enzem, s Chelsea. Nebudeme chodit do větších detailů, aby jsme nerozbouřili vody, ale hlas lidu je spojený s Enzem. Yes. Enzo yes, se stal no novým memečkom naším, no, nebudeme Nebudu klávat. chodit do detailů, ale je to tak. Je to uh, tak. Takže budeme rádi, jestli se k nám připojíte na Hero Hero a zároveň, když budete tady s náma na, na Discordu během, během těch podcastů, protože každý pondělí nahráváme, začínáme tak nějak po pátý, teďka je půl šestý, takže většinou takhle nějak po tý pátý začínáme a jedeme vlastně až do půlnoci každý pondělí. Vždycky dáváme oba podcasty hned za sebou, takže, takže budeme rádi, když se připojíte. No a velko jaký témata máme na YouTube? Na YouTube sa pozrieme teda hlavne na tu Ligu majstrov, na tie výkony, výsledky, respektive nevýkony a potom samozrejme sa aj tak natypujeme alebo možno povieme, čo očekáváme od vlastně tej odvety, která sa hrá tento týždeň. Takže myslím si, že nosná časť podcastu bude opäť táto Liga majstrov. Pozrieme se na udalosti, ktoré sa udiali, napríklad súboj Mane vs. Sané, Uh, pozrieme se na Tuchela, ako zvláda, respektive nezvláda za jako svoju prácu. víme, že cez víkend remizoval. Ano, uh, takže aj ta liga ještě bude zaujímavá v podaní Bayernu vníchou. Takže to budú také nosné témy a máme tu ještě pár takých bonusových. Uvidíme podľa času, koľko toho stihneme. Ale hlavne teda liga majstrov. A aby som nezabudol, aj trošku dáme ten Arsenal, ale dneska nahráme ešte podkaz o Arzenále. Takže tam tamto budeme rozoberať trochu detalnější, ale pozrieme ten Arsenal a vlastne Premier League. Yes. Yes, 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 yes. Takže začínáme tou ligou mistrů? Začínáme ligou mistrů. Um, no první asi můžeme otevřít to tím zápasem Real Chelsea. Real Chelsea. Uh, skončil to výsledkem 2-0. Goli dával teda Benzema a taktěž náš velký oblíbený Asensio. Yes, magická levačka. <laughs> magická <to>. levačka. <laughs> magická levačka bola. Luky, ako si vzpomínáš na tento zápas? Vieme, že tam byla ještě červená karta před Chilwella. Mm -hmm. uh, ako to vidíš, ako to vnímáš, co tě prekvapilo, co tě neprekvapilo, co hovoríš na Kanteho, který teda nezažádal a zlatou loptu zřejmě nevyhrá. Asi ne, ale to Nevím, tak jako pamatuju si to tak, že Real měl nejenom výsledkovou, ale i herní převahu. Dost jako jednoznačnou a to nejenom v době, kdy měli jako početní převahu, kdy vlastně vyloučil, nechal se vyloučit Chilwell, tak ale i vás prakticky celý zápas měl Real kompletně pod kontrolou, nepamatuju si, že by se Chelsea dostala do nějakého souvislejšího tlaku a za mě jako dominantní výkon ze strany Realu a jako nebyla to úplně nějaká hitparáda, že by mohli vyhrát 8-0, ale dominantní výkon v pohodě vítězství 2-0. Myslím si, že možná Real chtěl i víc, nebo spíš doufali, že z toho zápasu budou mít víc než 2-0. Ale pořád dvougolovej náskok je, je dobrý do odvety a podle mě takhle, kdyby to skončilo 1-0 a Asensio nedal toho gola, tak by byly taky smíšený pocity v Madridu, ale jak už je to odva, tak už je to, je to, víc klidnější a nebude to jenom o tom, že Chelsea, Chelsea zkrátka nebude stačit dát nějaký jeden náhodný gol ze standardky, protože potom budou muset dát ještě jeden, aby se dostali minimálně do toho prodloužení. Takže, a takže a asi a tak. a, ja z, a ze strany... strany taky, či... že podle že mě to mohlo skončit 3-0 a Real by byl závodou. 2-0 je uh -huh. také, že jedna štandardka, jedna akcia nebude ten Benzema, nebude mať svůj deň uh -huh. a, a bude zle. To se udeť může na odobě na penálta, alebo něco. Takže pro Real nezlý výsledok, ale myslím si, že bylo by to za na tu červenou kartu asi lepšie, kdyby to skončilo 3-0, ale tak Co? asi v pohodě pro Real zase nemůže být až tak asi toho prejetý. Inak, čo týka tých výkonov, asi spomínam velmi uh, veľmi dobre. jsem uh, samozrejme, ja som to už potom trošku preháňal, ale skutočne výkon Benzemu, to bylo mm něco -hmm. bolo niečo z, mojho pohľadu. No, ten borec taký. prostě vám nestratí loptu, zakombinuje tak kľúčovú prihrávku, dá i gól. To je neuveriteľné, čo on vystrája uh, aj v takomto veku a ja už som mu odpísal po tých zraneniach, že už som si rával, že a ten Benzema už, už asi nie v ďalšej sezóne, ale on se opět dostává do, do výbornej formy a fakt hra fantasticky a to, čo vlastne on odmáka pre toto to je neuveriteľné. No a potom druhý hráč je samozrejme Vinícius, čo by asi druhá najväčšia hviezda. Ten tam motal toho Fofanu hrozne. Tento tam motal chudák Fofana, povývrtaný, pozvrtaný. No, dobrý deň si z nich robil Vinícius v tomto smere. Samozrejme nějaký gól alebo Ačko by tomu taktěž uh, taktiež asi... Si tam on tam mal nahrávku na Benzemu, OK. Takže OK, nič som nepovedal, mal tam nejakú asistenciu. No a čo týka výkonu Chelsea, tak to bola, to bola hrozne veľká bieda. Skutočne hrozne veľká bieda. Ja si tam nepamätám na tým, ktorý by, alebo na hráča, sorry, aby tam prevedol nějaký dobrý výkon. My sme sa pred podcastom smiali, že vlastně Kante Kante nie, že jo, teraz dlouho nehrál, príde Liga majstrov a Kante sa úplně nahypuje. Nestalo sa, Chilwell Redka, ani Reece James nejako nezažiaril. No a dvojica Sterling, Joao Felix v útoku. Úh, ťažká bieda. Ťažká bieda. Takže Chelsea sklamala, alebo neviem, či právě, že sklamala, ale z môjho pohľadu jsme možno tak tajně dúfali, že by mohli nejako prekvapiť, že ten Frank Lampard nejaká, príde zrazu jeho mágia, že nějaký taký ten príbeh sa napíše, mm. ale real to všetko zmietol zo stola. Jo, asi já bych taky neřekl, že, že by to bylo nějaký extra překvapení. Pení prostě Chelsea se nedaří, Chelsea není dobrá, uh, nehrajou dobře a je, je, to, je to vidět na těch výkonech. Takže spíš asi podle mě očekávaný průběh, já si myslím, že vítězství Realu o dva góly i, i, před tím zápasem, kdyby někdo řekl, Real vyhraje o dva góly, by to bylo taky, jo, to je jako hodně reálný. Mm. Takže podle mě i očekávaný výsledek vítězství Realu o dva góly není podle mě žádný šok. Jo, ale jakože já ja jsem tak bol, že ta Chelsea by mohla, víš, jakože jsem ja si povedal, že OK, v ligi se jim nedarí, ale že se nějako nahecuju, víš, mm, ne. tak nechcel jsem mm. ich nějako vysloveně odpísať. Překvapeně to nie ale možno jsem vedl v taký nějaký zázrak tej Chelsea, přiznám se já ja mm, osobně. Mm. To, to já, jestli jsem něco věřil, takže prostě to skončí 0-0. Až tak? to, to, to no prostě zabetonuju? No, tak jakože reálně kdo z Chelsea by tam dal gola? Víš, takže pro mě to bylo i takový, že i, samozřejmě ze standardky vždycky tím může něco padnout, ale jinak jsem byl spíš takový, že jestli, reál jestli uspěje, tak to bude 0-0 nebo 1-0 z nějaký standardky. Mm. Takže spíš, spíš jako tímhle, tímhle, směrem, což se samozřejmě může, může v té odvětě ještě stát. Budou hrát doma, budou muset útočit, ale je zkrátka problém, že tam nemají žádného útočníka, že jo? To je, to je prostě velký problém. Ale k té se dostaneme potom asi ještě víc. Mm, no se k se dostaneme, uvidíme, jak to dá zvládnu, ale jako si povedal, že ta forma je velmi zlá, k tomu se dostaneme. Další uh, zápas, který jsme ale neviděli, vlastně iba nám ho uh, jeden člen Discord komunity nějak tak komentoval, dá se povedať, že bylo AC Neapol, tam AC vyhralo 1-0, gol dával Benasser, s tím, že vlastně Osimhen byl zraněný. Uh, s tím, že vlastně Kim sa vykartoval a někdo dostal redku a teraz si Angisa dostal redku, yeah. ten je těž out. Osimhen sa vracia, čiže velká spruha pre Neapol. Na druhé straně AC pošetřilo cez víkend a i Neapol niečo pošetril, pošetřil. Hen stále nehrál. Ako vidíš ty, ty šance Neapola, protože my si ideme ten prostě š... vibe, že prostě Neapol v finále ligy majstrov, ale vidíme, že posledná forma, či už ta prehra s potom byla remíza v lige, teraz prehra s další remíza v lige, že se ta forma nějakom možná trošku vytráca, alebo fakt to je až tak závislé na tom Osimhenovi. E, jako jedna věc je Osimhen, druhá věc je podle mě i tlak, že přece jenom teďka prostě fakt přichází to, že OK, oni v lize vedou fakt vhodně, tam ligu už nestratí. A to, že teďka remízovali v lize, pro mě nemá třeba vůbec žádnou váhu protože hrála tam hodně osykaná sestava a jejich priorita je prostě ta odveta s AC. A i co jsme, i také zase říkám, neviděli jsme ten zápas, ale uh, co jsme slyšeli aspoň v komentářích, tak Neapol je úplně motala. Nebo aspoň co nám, co nám říkali kluci, kteří to koukali. že my jsme streamovali jako Real Chelsea, ale zároveň uh, tam byly myslím dva kluci dokonce, kteří koukali na, na AC Neapol. A, a tak nám, nám do toho jako komentovali, že, že co se tam nějak dělo a tak jsme se nějak v úzovkách bavili o obou zápasech jako na Já tam Takže... no, ja tak dodám, že jako píše Gio, on byl myslím jeden z těch, který to sledoval, nebylo to úplné motaně, ale byla tam pasáž Neapola, v které mohli dať gólu. Mm -hmm. góly. Mm -hmm. Ale úplná motaní to to zase nebyla, ale mm -hmm. mali šance. Plus mm -hmm. aj tam vlastně ten zárez rozhodců se nějako řešil, že... Jich tam trošku údajně poškodil. Já jsem to zpětně jako nesledoval, priznám se, ale že se aj po tomto zápase. Každopádně 01 je zlý výsledok. A není ale já jsem typoval nějakou remísku. No. Právě a není to ale vůbec dobrý, protože to úplně v pohodě může skončit 0 0, že jo? Víš no, odvet, od odveta Takže jako. Já jsem na to zrovna pořád je můj favorit na postup neapol. Jestli hmm. si mám sadit jako favorita na postup, tak pořád je to pro mě neapol. A vlastně, když se podíváme jako na ty výsledky, tak pro mě asi je to atraktivnější zápas, takže pokud se shodneme, tak bych radši streamoval zápas AC Neapol. Ako? V Ako Real Chelsea. Hmm, asi jo. Protože mě upřímně jako já nevěřím, že Chelsea vyhraje a Ako Real Neapolem Chelsea je to... tam může být zázrak. Právě. Jedině. A tak vždycky to můžeme přepnout, že jo? Ale asi minimálně bych začal tím zápas AC Neapol, protože, nevím, mě to teďka, vzhledem k těm výsledkům a k tomu, jak Chelsea byla jako bez zubá v ofenzívě, tak já moc nevěřím tomu, že by jako mohli postoupit. Tak říkám, přepnout to můžeme vždycky, ale minimálně bychom mohli začít tím zápasem AC Neapol, kde naopak věřím, že Neapol bude tlačit. Myslím si, že by to mohl být dobrý zápas a i přes tu televizi dobrá atmosféra. A že bude tam to podle mě vlastně. více jako emocí, takže asi bych dal tentokrát ten zápas AC Neapol, když se samozřejmě shodem i s lidma v chatu, bude záležet i co ostatní budou chtít koukat, že jo? Okay. Jo, dává to zmysl, že prostě tam to bude více vyostřené, uh -huh, uh -huh. uh, no. Potom je tu mali i vlastně výkon nebo výsledok dalšího talianského můstva. Uh, Benfica co prohrála podle mě z Interu 0-2. Uh, Inter hlavně v druhém počase využil tu svoju príležitost penalty trošku sa aj zlepšil, fanouškou Interu mimochodom hrozně chválili Inter, hlavně za tu bojovnost, nasadenie a tak ďalej. Mm -hmm. Benfica mala byť lepší na lopte, loptě, jsme sledovali ten zápas City-Bayern, takže ťažku se nám to úplně že hodnotí, já tak, jsem tak čítal, že Benfica mala šance, mala příležitosti a potom fanouškové Interu chválili ten druhý polce, že už to bylo lepšie a vlastně ocenili tu bojovnost uh, mm. toho týmu, protože z v je to obrovská trápenka Interu ale na druhé straně si idu s, ten, s taký ten sen, že finále Ligy Majestru je fakt velmi reálné. Tak možná i ty fanoušci, trošku tu ligu aktuálně už nerěší a užívají si tu Ligu Majestru. Hmm. Tak jako velké je pro teba to překvapení a veríš Benfike, že by to mohla vonku na Sanci otočiť? Uh, jako překvapení to pro mě upřímně je, protože kdybych si měl typnout, kdo postoupí, tak bych dal spíš v a pořád podle mě jako můžou postoupit, protože i taky taky někdo z kluků koukal právě na Benfica Inter a zase nám to tam tlumočili a s tím, že minimálně v prvním polčase byla Benfica jako jednoznačně lepší. Takže uvidíme samozřejmě do té odvety. Tady už bych asi si vsadil spíš na Inter, co se týče postupujících. Mm. Ale nemyslím si, že je to hotovo. Pořád si nemyslím, že to je hotovo a potom Benfica i v té Itálii může, může vyhrát a, a jít dál. Ale kdybych asi si měl sadit, tak dám spíš na Inter. I když to přeju Benfice a, a, doufám, že půjde dál Benfica. Mm -hmm. Mě trošku teda s tím. Je vlastně zajímavé vidět, že už jsme vlastně mali tři italianské týmy a když se pozrieme vlastně na ich, uh, na to, ako vlastně teraz přistupili cez k tomu futbalu, tak vlastně mm. AC remizovalo s Boloňou, totálně prerotovaná zostava. Inter prehral s Monzou, tiež prerotovali. Neapol remizoval s Veronou, tiež prerotovali. A je zajímavé sledovat to, že vlastně Lácio, které vypadlo z konferenční ligy, vyhrává. Urobilo si luxusný náskok na 5. místo, mm. tam je to 10 bodov už. A prakticky Lácio můžeme skoro považovat za istého účastníka. A kámo, uh, to s AS Rím oni včera zase A AS Dream přesně takisto, oni sice hrají konferenční ligu, ale tu sériu a vůbec nevypustili a tiež mm. si upevňují tu pozíciu. Mm -hmm. Mají na páté a Inter, mají teďka pět bodů náskok. Římaní. Inter má katastrofální formu. Mm -hmm. Idu si prostě fakt to, že uh, Liga majstrov je důležitá, ale nějaké ty milánské celky zabudli na to, že treba hrát i tu sériu A. Jako na jednu Lebo stranu. šancu Ligu majstrov no, mm -hmm. mají, ale zase nemyslím, že to jsou týmy v situaci, které idou Ligu majstrov, že prioritizovat a prostě Oni jdou věřit v úspěch v Ligě mistrů, Akože... Je, je. Já, já chápu, kam tím myslíš, a my jsme tohle řešili v podcastu s AC, který nevyšel, hmm. ale uh, já, vy jste se vlastně zhodli uh, o tom, že by AC nemělo prioritizovat Ligu Mistrů. Z mýho úhlu pohledu by mělo, protože potom je to je šance, která nemusí klidně dalších 10 let přijít. Víš, že oni jsou teďka fakt blízko semifinálu Ligy Mistrů, a pak je dělí jeden dvojí zápas od finále. A buďme k sobě upřímní, lidi nám samozřejmě říkají, že my zhazujeme italskou ligu a tak dále. Ale realita je taková, že při jiném losu by byla velmi malá šance, že by se italský týmy, nějaký z italských týmů, dobrý, tu Neapol, ne OK, ale že AC nebo Inter by se dostali do finále Ligy mistrů, kdyby měli prostě nějaký těžší los. Tak jako ta šance je hodně, hodně malá. A podle mě, proto dává smysl, že prioritizují tu ligu mistrů a že se snaží prostě udělat velký úspěch tam, protože jasně ono to může skončit tak, že prohrajou ve finále a skončí pátý, což bude špatný. Na druhou no stranu... to tak dopadně pro AC a Inter, jako samozřejmě ještě osm. No nemusí, kvůl. tak a AC je furt čtvrtý, že jo kámo, takže jeden z nich tam bude AC nebo Inter. No jeden z nich tam bude, ale jakože to by tak, že tu ligu mistrů prioritizují obaja. No jasne. A je no dost velká šance, že obaja postupia aj do semifinále. Uh -huh. A tam se k môže může zadu ještě přiměšat Atalanta. Pozříme na ňu. No a prakticky, když prakticky, když vyhraje, jak má stejný jako Inter, že jo. Atalanta hra dneska, čiže pre vás včera. Hrají s uh -huh. Fiorentino, čiže jak Atalanta svůj zápas zvládla, tak je vlastně nadostrel Interu. Určitě. A na dostrle AC, víš, to jako může že na takže ani já, jeden tam nebude. Je, je, a samozřejmě, a je to možný, a je to, je to možný, ale z mýho úhlu pohledu prostě, já nevím, já nejsem typ, co by hrál věci safe. A já osobně být v pozici vedení AC a Interu, tak jdu do toho, OK, možná to bude na píču, možná to je špatný finanční rozhodnutí z dlouhodobého hlediska, na druhou stranu, pro co hraješ fotbal? Hraješ to právě pro tyhle momenty, nehraješ to proto, aby si skončil čtvrtý a hrál si s kolegy mistrů. Já to chápu, já to, chápu. Já, vím, já to chápu a rozumím tomu. Jako dá, je, ten point jako je, je, validní, dává to prostě smysl a, a souhlasím i s, tou, i s tou vaší variantou, co, co jste jako by se shodli. Ale já to vidím v tom, že prostě Žácečko skončí, nebo Inter skončí prostě čtvrtý, tak na to si nikdo nespomene, ale kdyby se dostali do finále, i kdyby se dostali do finále a prohráli, tak je to podle mě jízda, na kterou budou ty fanoušci vzpomínat. Vzpomínají jedna věc, ale potom celková postavení klubu, finanční situace. určitě, a určitě. další jsou druhá věc, že ne, já, já, já krátko dobý úspěch. To, já s tím souhlasím, ale podle mě jedna sezóna mimo ligu mistrů není zas taková tragédie. Já vím, že je to dost peněz, ale není to podle mě zas úplně tak. Pro je to dost peněz, a je pro jako já neříkám, že to není dost peněz, ale vyrovnání versus ten risk, nebo já nevím, za, mě to je jako odpovídající risk, Vzhledem k tomu, že můžeš vyhrát jako ligomistru. A samozřejmě, oni nějaké financie zarobí tím, že jsou daleko. Zarobí no pěkné To je druhá mm. věc. Len tam jde o to, že ty týmy se musí opět nějak posilnit v letě. A kdo posilní lepší? zřejmě s Mourinhom v Lige Majstrov, který možno vyhraje Evropskou ligu. Možno, nevím, že vyhrá, ale chápeš? Mm. Mm -hmm. Alebo, nevím, ten, to AC, které bude v Evropské lize s Piolim. Hmm. Ne, já, jsem, stále, je... já vím, a... já si mě jako souhlasím, ale já prostě furt mám šance vyhrát Ligu mistrů a já jsem... Možná já osobně? Moc velký, jako já no. osobně? Byť AC, -čko, dajme tomu, že teraz AC -čko dostane Inter, já bych už potom neprioritizoval. Já bych fakt ištěl bomby v obou soutěžích. Ako náhle dostanu Inter mm. uh, v tom semifinále, mm. lebo teraz, že jeden zápas vypustili... A tým Nápolom, ja to chápem. Ale já ja by som asi potom zvolil, že porne, prostě pojďme fulku s malou rotáciou a hrať jedno aj druhé na bomby. Já mm. Ja, ja ne, no jako ja, ja by som to mi přišlo, jakože zo strany Pioli proti tej Boloně, akože taká rotácia, ta proste prostě byla úplně bčková. A mm. já ja by som už do dalších zápasů takto nenastupoval. Jo, chápu. protože budú rad stále s Interom. Inter se dá porazit, já už jedno prostě nie. Ta, oni musí hrát tu Ligu majestu v další sezóně a hmm. nemůžu se o ně takto, takto připravit. Hmm. Můj názor. Eko, já s tím souhlasím. Na druhou stranu. Můj názor je takový, když chceš moc, tak je možný, že nedostaneš prostě jako nic. A za mě tím, že budeš chtít jak hrát ligu, tak tu ligu mistrů s fulkou, tak podle mě. To není jako moc reálný, protože ty hráči budou prostě unavený mega. Já to berem tak, že to jsou čtyři zápasy. Lebo potom do finále se to opět nějak ukludní. Do finále je jo, až jo. neskoro, mm. A že prostě už si v semifinále, tak dáš tam prostě na čtyři zápasy fakt fulku. A že prostě to prostě těch hráčů, jakože možno preťažíš, mm. možno pár klíčových prerotuješ, nepovím, Ale minimálně, mm. aby ty najväčše hráli obě za zá... prostě všechny ty čtyři zápasy, a to bude opět štýlom, že. Uh, Zápas, no. Liga majstrů, zápas Liga mistrů, zápas Liga mistrů. Tak do těch čtyřech zápasů fakt poslal prostě fulku. Jo. Jako Jsou to čtyři já... čtyři zápasy, jo, chápu, no. prostě třeba jít do toho lebo to finále no. je potom až o měsíc, nebo o měsíc a půl. No jasně. Já, já kdyby bylo na mě, tak to hrajou tím stylem, že hrajou základ v Lize mistrů, uh, velká rotace v Lize, ale a s tím, úplně velká? Jo jo, ale počkej. Uh, ale je úplně velká rotace, ale s tím, že pořád máme pět střídání, jo, ve fotbale. A pět střídání je vlastně polovina základní sestavy. A s tím, že pokud by se prostě nevyhrávalo v lize po poločase, tak bych klidně po poločase tam poslal prostě čtyři hráče. Nějaký takový ofenzivní, který ti to dokážou prostě rozhodnout. A za mě to je i výhoda toho, že máme dneska ve, ve fotbale těch pět střídání. Takže já osobně vyšel takhle, protože podle mě se tyhle ani AC, ani Inter nedostane v dalších pěti letech do semifinále mistrů. Nevěřím tomu. To by, to by zase museli mít štěstí na los. Mm. A, a těch pět let je jako taky ještě, že tyhle jsem ještě hodnej. Protože ta propast mezi italskýma klubama a, a klubama, který prostě, ať už je to Premier League, nebo je to Barca Real, tak to se bude jenom prohlubovat prostě. No jasné. Jinak další Takže... věc je ta, že <laughs> ono, nevím, jakom je to popravdě štádiu, že moc jsem to teda ještě nesledoval, ale stále, pokud já vím, tak se Juventus nějak odvolává. Mhm. Mm a teraz si představ, že jim připočítáme 15 bodů. Mají 59. No, je... no jasně no. S tým se trošku neráta popravdě. A zase zjistíme, no. že ACčko <laughs> a tam nejsou, lebo Juventusu vrátili 15 bodů. Mm -hmm. Takže, nevím, pro mě velmi vděčná situácia. Mm, to se si samozřejmě může stát, ale já jak říkám, já, já prostě No, já už jsem to řekl, abych se neopakoval. Ale, mm. ale máme na to jo. jako rozdílný názory, ale vlastně mě dává smysl jako i ten tvůj a chápu i ten důvod, jako proč. no. Mm. Já se na to snažím pozrat skrz hlavně tu prestupovou politiku a já, já vím, chápu. že za finále, semifinále jsou krásné peníze, nevravím, že ano, že nevím, že ne, mm. ale jednoducho třeba pozorat i na ten úspěch té další mm. sezóny. No, já, já bych Byť jenom nezapomínal tam... na to, že je možnost to i vyhrát, jo? Samozřejmě. Ví? Jakože, chápeš, a ale to zás... je pořád ta. Je, ale je to tam možnost, Je to můžu, že Chelsea to taky tehdy vyhrála. Ako jo, ale teď můžu si podat, že nemůžu si podat z pozice Interu, alebo v AC, že jo, tak dostaneme se do Ligy Majestru, nebo vyhráme. Ne, a to, ty si to neřekneš takhle. To je prostě jenom. Uh... tomu, dáváš si, dáváš si prostě svoje priority a prioritizuješ. A já osobně součástí jako nějakých, když si vypíšíš ty věci na papír plusy, minusy, tak tak potom je součást toho, je, že, že to neznamená, že musí být pátý a prohrát ve finále. Oni klidně můžou být pátý, ale můžou to ve finále klidně i vyhrát. A samozřejmě nemusí. Ale za mýho pohledu to prostě za ten risk stojí. Jako takhle, kdyby jsme se bavili, kdyby tam byl třeba teďka Arsenal, tak to vidím úplně jinak. Jo, protože Arsenal podle mě vzhledem k těm finančním možnostem se tam může dostat prostě v těch následujících letech jako několikrát. Ale prostě vzhledem k těm možnostem, co má AC Inter, tak já si nedovedu představit, že by se fakt v následujících pěti letech byli schopni dostat znova do semifinále Ligy Mistrů, pokud samozřejmě nebude přátelost jako letos. Já, já, mm. když se pojďme na ty kvality těch kádru a prostě dal by si pryč názvy klubu a půjďme se na kvality těch kádrů, tak prostě ani jeden z těch týmů v žádném případě není ve čtyřech nejlepších klubech na světě, ani náhodou. Hmm. Jo, jako, samozřejmě. Je to takový, prostě žiješ si jakoby takový ten svůj sen, no, když to, když to řeknu poprvé. Protože když se třeba podíváš, kámo, když to přirovnám k českým klubům, jo, tak prostě, když český klub se dostane do skupiny Ligy mistrů, tak jako nejlogičtější věc, co můžeš udělat, by byla prostě vykašlat se na tu Ligu mistrů a hrát ligu a šetřit prostě v té lize mistrů. Protože už se tam dostal a dostal si ty prachy za tu ligu mistrů. A je velmi malá šance, že postoupíš z té ligy mistrů dál. Ta šance je fakt jako malá. Ale když budeš šetřit, tak budeš prostě lepší v lize. Ale to nikdo nedělá, protože prostě kvůli nehraješ fotbal, kvůli jisto tam. Chceš prostě žít nějaký svůj sen a, řekneš si ty vole, tak třeba zrovna budeme mít štěstí a postupně třeba z té skupiny a bude to historický úspěch v celé historii toho klubu. A podle mě stejně by se na to mělo měli koukat jak AC, tak Inter. No. Hmm. Já ja si tu mám sem jednu tabulku nájsť a něco se na to pozrieme. Jo, už mám připravenou No a to vlastně byla ta talianská liga, ty ta talianské a Máme tu potom ještě ten poslední zápas. Uh, to je sorry, to je City Bayern. Skončil to výsledkem 3-0. Goli dával Rodri, Bernardo a Erling Haaland, takže vlastně můžeme konstatovat, že Tomáš Tuchel. ne, můžeme, teda se to spýtám: Je Bayern von z Ligy majestru, nebo veríš zázrak? Počkal bych si na nějaký tvrzení, nechci říkat, že je Bayern venku, pořád je to tým, který je schopný vyhrát 3-0. To jako je schopný. Nevsadil bych si na to ani korunu, ale nechci je odepisovat, že viděli jsme v minulosti už větší zázraky, než je tohle. Mhm. Mm takže určitě bych jako neodepisoval z toho, ale minimálně první kolo můžeme označit za extrémní fel a ostudu. Jako ostuda je potom nej, nejlepší slovo, jak můžeš popsat uh, uh, Bayern, respektive Tuchelův Bayern uh, letos v Lize mistru. Zajímavé to ani je velmi o Tuchelovi, lebo je Tuchelovi prácu vůbec nezávidím, kterou dostal. Já neříkám, že mu to závidím, ale já ja se ja takový, na tom že... vedení, že to urobili. Mm -hmm. Jenže, ja nechcem, aby to tak působilo, že že se vysmívám z Tuchela, že že vlastně kritizujem Tuchela. Prostě on dostal ponuku, zobral ju, zobral náročnou robotu. Protože mm -hmm. očekávají se od něho velké věci. Ten Bayern mm -hmm. nie je v dobré psychické pohodě, nebyl pani pod Nagelsmannom, prostě že ako dobré v lize vyhrávali, ale vieme, že ty výkony nebyly optimální, s tím se shodneme. Mm -hmm. no a teraz dostal Bayern, fanoušiciové jsou taky že pol na pol, velká komunita je aj nespokojná, aj ti hráči byli z toho v šoku. A teraz přijít a prostě Urovnit výsledky. Obrovské výsledky. Ne, já s tím souhlasím. Ne, já s tím souhlasím, ale prostě z pěti zápasů vyhrál dva a dva prohrál, jeden remizoval. Skončil v poháru. Jo. A teď jo. Někte, je velká šance, že skončil v Ligě majstrov. Přesně tak. A v Lize je první jenom díky tomu, že Dortmund je neschopný. Protože jste, confessed... že Bayern zase ztratil v Lize. A dík, no, no, nie, zase, Tuchyla, no, ale Dík naštěstí pro No ně, no. No jako no, z No Tuchelo mě ztratili ještě v lige. Jo, máš pravdu, oni tady prohraje tady v poháru. Poháru. Takže ztratili jako v lize. A... Ale naštěstí jako Dortmund, pro ně naštěstí Dortmund ztratil taky. Ale z mýho úhlu pohledu je, je to prostě ostuda primárně pro vedení Bayernu. Jakoby vyhodit na tak, s tím, že... Bojíme se, že nedokážeme naplnit svoje cíle, ale prakticky na dostal do téhle pozice a přišel tam Tuchel a během dvou týdnů jsou ty cíle úplně v píči. Prostě no. vypadli z poháru, je velmi velká šance, že vypadnou z Ligy mistrů a v Lize teda zatím vedou, ale prostě jako to nenaplní cíle tím, že vyhrajou Ligu. Jako. A to je otázka, no, jestli mě. samozřejmě ještě vyhrají, když, když uh, teďka ztratili, že jo. No samozřejmě. A toto Takže... teda si připomínáme tu, uh, tu bitku Mane versus Sane, to tomu těžně mm -hmm. dá pohodu. Mm -hmm. ta nespokojnost těch a taková taká frustrace. on tak se nabaluje pekne, na ten Bayern no. Mníchov, a prostě no nejsou v pohodě a ten zápas no. s ty to on dokázal, protože no, City ich preválcovalo. Oni Kámo tam mali to... v tom začátek druhého polčasu byl takový, že Bayern trošku začal a mal tam ten uh, ten Zane nějaké střely, tak si člověk mm -hmm. povedal, no dobře, ale zase to to byly také střely, co by prostě Ederson mal mať. Jo, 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 určitě. Jo, to zase nebylo tak, že teraz tam Zane strělal a Ederson vyťahoval nějaké bravúrne zákroky. Mm. Jako, bol aktivný, snažil se, něco ukázal, ale vlastně přišla 70. minuta, Upamecano chybá, Bernardo gol a potom přišla 20. minut, totální válec City. A to mohlo skončit třeba 6-7-0. A to mohlo skončit 6-7-0. Jako, to to, to bylo neuvěřitelné. Jako ten první poločas za mě byl relativně vyrovnaný. Jo. Protože jestli si pamatuješ, tam byla jako takhle, ty bylo Musiala, lepší. stečovaná strela. Jo, jo, Mus, Musiala měl fakt golovou střelu, kterou v úzovkách, nebo ne, i bez uvozovek, vychytal prostě Diaš nohou. Jo. jo. Takže a to mohlo to vypadat jinak, jenomže na to, že to mohlo vypadat jinak, se prostě nehraje. Ale první poločas City mírně lepší, a myslím, že o poločas to bylo 1-0, ne? Jo. 1-0 Rodri, plus tam byla ta Velká gundová šance, čo To Zomer vlastně vytlačil jo. Ta otázka, Tam by to možno byl faul cez várko, těžko povedať. No to za mě určitě byl faul, ale. Ale a, Suky to nepískal. Mo, jo, přesně tak. no. Takže dále druhý polčas to už byla naprostá jako demolice. To uh, Bayern totálně odešel psychicky. Úplně. To, hmm. to, to byla to, jako obrovská demolice. Takže a podle mě 3 ještě fakt mírný výsledek proti tomu, jak to vypadalo na hřišti. Takže. Nevím, podle mě jako ten, kdo je v úvozovkách nejšťastnější, jak je na Gelsman. Protože. Jo, on jako, na Rehoce jakože kvalitně. Kámo, vyhodit prostě na Gelsmana, že nedostali, když to řeknu blbě, tak prostě v Lize mistrů, kromě zápasu raz plzní, ale tam hrá fakt brutálně prorotovaná sestava, tak nedostali ani gol pod Nagelsmanem. A vyřadili, s naprostým přehledem vyřadili Paříž. A neříkám, že Paříž hrála nějak skvěle, ale to, že nehra a to, že byli tak vymazaný, bylo z části i no, z velké části kvůli Bayernu. za mě fakt nebyl žádný důvod k vyhazovu na Gelsman. A Řešili jsme to tam už předtím, není to tak, že bychom teďka, uh, teďka, tady to kritizovali, to rozhodnutí, kritizovali jsme to už předtím, že prostě z, z našeho úhlu pohledu to prostě nedává smysl. A, a nezasloužil to minimálně na Gelsman. A teďka jako je na tom Bayern hodně bídně a podle mě jako to rozhodnutí určitě zpětně litujou. A víš teďka jenom to, to je to, co kámo my jsme řešili, jo, že prostě Nagelsmana vyhodil, protože si myslí, že by asi asi nenaplnil jejich cíle, že pravděpodobně by nenaplnil jejich cíle. No ale co udělat Co můžeme, posuzoně... můžeme, akceptovat? Ale já osobně, když mm -hmm. také rozhodnutí to vegeně urobí, mm -hmm. A proto tam někoho kdo podle nich ty cíle naplní? Tak jako náležitě naplní, tak by se celá banda mala postavit a odísť. Jednoznačně, za mě by měli ty lidi, kteří udělali tohle rozhodnutí, tak pokud se nenaplní cíle, což se nenaplní, pokud teďka dostanou, uh, no ne, no prostě pokud vypadnou ze city, tak ty cíle nejsou naplnění, to je naprosto jistý. Určitě cílem nebylo vyhrát ligu. jo. No jasná. A vy, vypadnout z pohára, prostě, co to bylo? To z Freiburga, pak se nemýlím. nemýlím. Jo, bylo to Freiburg, ale ve čtvrt, čtvrtfinále. Čtvrt, čtvrt, asi a vypadnout no. Dvli... no, bylo to, já jsem teďka to kontroloval. A vypadlo v Lize mistrů hned ve čtvrtfinále. To prostě určitě jo. nebyl cíl. Jo, a, a, a už vůbec na takovýmhle ostudným výkonem. Takže, takže za, za, mě jako by to vedení určitě mělo letět. A, za, a zároveň jako v momentě, kdy prostě Nagelsmana vyhodili za to, že asi, asi ty cíle nenaplní podle nich, jo, ale on je za, do, do té doby je naplňoval. Prostě on byl bod od vítěz od vedení v Lize. Byl hmm. prostě obod bod druhý, plus byl naprosto v podě ve čtvrtfinále Ligy mistrů a ve čtvrtfinále domácího poháru. Tuchel přišel, vypadl se z domácího poháru, pravděpodobně vypadne z Ligy mistrů a dobře posunul se v Lize na první místo. To, že je OK, to byl z ztrátu Dortmundu. Fuck it, prostě OK, posunul se na první místo. To je to je jediné, co tam vlastně jako udělal pozitivní. S tím, že vyhráli 1-0 prostě s Freiburgem potom v Lize. Ale... Ale... Jakože víš, že vyhodit trenéra za to, že ty cíle asi nenaplní, tak jako... Co, co si má potom myslet Tuchel, který ty cíle ne asi nenaplní, ale jednoznačně je potom nenaplní. Že on už prokáže, že je nenaplnil. Víš, mm. to je, to je, za mě to extrémně krutý. Já nemám nic proti Tuchlovi, mě jenom vadí prostě nespravedlnost. A v rámci toho Nagelsmana to, to je prostě, je, je to prostě nespravedlivý, to je extrémně nespravedlivý. Hlavně, když se na to pozříš, tak na měl mal údajně mít rozbenutý dlhodobý projekt, investoval do něho velké peníze, 20 milionů a tak dále. Vlastně potom ho vyhodili kvůli krátkodobým cienom které Tuchel už vlastně v této sezóně zřejmě nenaplní, Uvidíme, hmm. či náhodou nepríde nějakému prekvapení, ale zrejme naplní. Samozřejmě ještě potom může být krátkodobý cieľ, akože další rok, že Tuchel prostě se úplně zblázni a ďalší rok vyhali majstrov a potom si hmm. povieme OK, tak doruč ten krátkodobý úspech. A, ale nezapodáme na to, že... Ale, ale co, co vlastně značí to, že by na Gozman tú ligu mistrů nemohol vyhrát? Ne, ani ne, ale tady si môže aspoň vyhne povedať, doručil úspech. Hej, hmm. že prostě OK. Ale hmm. keď se na to pozrieme, že Vlastně, ak by Tuchel ostal úplně vyhorený aj další sezónu, tak vlastně Tuchel, vlastne to je dvojročka. To je dvojročka. Mm -hmm. To, to delší on Tuchel nikdy nevybudoval nějaký projekt. Mm -hmm. Tak vlastně, ak Tuchel neurobí brutální úspěch v další sezóně, ale fakt, že brutální, tak vlastně je to jeden velký fail. Protože vyhodili manažera s nějakou dlouhodobým projektem, který mal šancu doručit i ten krátkodobý úspěch v této sezóně. Oni mm -hmm. ho vyhodili, že príde niekto jiný, doručí ho nedoručil ho v tejto sezóne. ako Tuchel nedoručí v ďalšej sezóne, šanca, že Tuchel bude robiť nějaký dlhoročný projekt, je skoro nulová. A tým hmm. pádom pojme Bayern strátil dva roky a Nagelsmann sa môže usmievať. Jo, ja s ním jako souhlasím no. A, ďalšia vec je, že Nagelsmann teraz brutálne získával na kredite. Podobne ako Tuchel získával na kredite, keď bol manažerom Chelsea. Jo. Alebo keď ho vyhodili. Lebo Nagelsmann ne si, ne. tam bol, relatívne sa Bayernu darilo, nikto to nějak tak nekritizoval. Mm. A teraz vlastně přišel iný manažer, oni vypadli, vypadli a možná ani tu ligu nevyhrají. A všichni yeah. si povedia, no, tak ten Nagelsmann nebyl asi až taký zlý. Čiže mm -hmm. opět tak trochu Nagelsmann získává na méně a vlastně aktuálně ani nemusí pracovat a vlastně jeho kredit jde brutálně nahor je Jednoznačně. Lebo Tuchel všetko kazí <laughs> Takže v tomto to směru výborné i pro toho Nagelsmana. A ten Real Madrid prostě fakt přijde, lebo oni si povedia, ty vole, že on tam s tím barom drtil. Přišel i jenom, oni už netrtí. Mm -hmm. Takže ...aj na Gelsman určitě získala... ...teraz, akože má dobrý pocit a podle mě se nemusí bát absolutně o ponuku. Už len kvůli tomu, že to vlastně Bayern s Tuchelom takto posral. Tak to jen opět je nějak v očiach... fanoušiků, v očích médií... Prostě nadobudne kredit právě na Že vidíte, on tam byl a vtedy to išlo, ...teraz tam je jiný to, tak asi to robil dobře. Mm -hmm. Jo, sou, souhlasím, souhlasím s tím. Takže no. Já jsem nejurčitě... na ten Bayern Forvet. Já samozřejmě, myslím si, že my oba bychom si přáli, aby Bayern prostě v Forvet vyhrál 5-0. Je, tak jakože určitě, jako, ale to že... budeme realisti. No jako taky, nemyslím si, že to stane, ale, ale mega, bych si to, mega bych si to přál. Ale jako moc reálný to asi úplně jako není, ale ale samozřejmě, že, že bych si to přál a byl bych rád, kdyby to Bayern ještě otočil a, a z radostí se tu chalo vyomluvím, jestli vyhrou v odvětě 4-5-0. V <laughs> jo, my pohodě my se rádi omluvíme v tomto případě Velmi rádi. to často, rád. ale v tomto případě budeme rádi <laughs> to bude velká omluva hned v úvodu podcastu jestli nakonec přesto si ty postoupí a zveľ, to bude nejradostnější omluva jakože za <laughs> my se budeme teď. jo přesně tak no uh, teraz zkusme uh, si nějakou typnu teda postupujúcich uh, uh -huh. kdo podle nás teda půjde do toho semifinále Začneme teda uh, Real Chelsea na Real, tam je to podle mě jasný. Real mám a já? AC Neapol. Neapol. Já to právě Stanleymu, ale povím ACčko. Tak jdem do sásky? Yes. Tak jo. No rozjíždíme s těma sáskama, ty yes, prostě, je jsme polokaní s a teda na konci prostě jedeme. yes, zase jde. No, protože už se o něco zase hraje, jo. Teďka to tam napíšu. Kurva, tady vidím poslední sázka, že titul vyhraje Arsenal, ty vole. Co <laughs> píči, vole. No, a ještě a... má dva góly zajtra. No ty krávo. <laughs> Takže v semifinále, nebo do semifinále, do semifinále postoupí uh, Praža, říká Neapol, velko, uh, říká AC Milan. Mm. OK. No, takže, takže za tebe AC za mě Neapol. Benfica Inter? Inter. Já ja si myslím, že to Inter ukope. Taky no. City Bayern? City. City. Mm. Zajímavý možná bude pohled na to, že čo vypočítala Opta, určitě poznáte cez ich superpočítač, tak ta dává 96% šancu City, že budou v semifinále. Uh -huh. 93% dává Interu, že bude v semifinále. Uh -huh. Realu 89,5% a uh -huh. Neapol AC, to je 40% pre Neapol, 60% pre AC. Uh -huh. Zvyšné týmy si samozřejmě vědějí, kde ale jsou to vlastně už iba zlomky percent, strašně maličké no, čísla. Do finále, alebo největším favoritom na finále, je podle Opti Manchester City, který se teda zvítězí teda s Interom, Benficou, Neapolom, alebo ACčkom. Oh, to bych no, si... Ne, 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 City se stretne s Reálem. City se střetne s Reálom a nevěděli byste, Opta favorizuje brutálnym procentem právě City, že pôjde do finále, 67,5%. Mm -hmm. A celkovo mají až, podle Opty, 45% šancu, že vyhrajú Ligu majstrov, čo je suverénně největší číslo. Mm -hmm. Inter... Jo, to, to to dává jako smysl. No. Mm, Inter je v závese, a má vlastně šancu na úspěch v Lige Majestro podle opti 16,2%. Mhm. Mm Protože víme, že Inter je velmi dobrá pozícia v čtvrtfinále. Mm. V semifinále nechytí supera najvyššího rangu, i když Neapol samozřejmě hodnotíme vysoko, ale vidíme, že mm -hmm. už aj s tím AC mají trošku problémy. Hoci OK Osimhen je velká strata, ale aj tak. A potom jsou už vo finále, takže tam už to je o jeden zápas. Takže Inter je podle opti druhým největším favoritem na zisk titulu v Ligue Maestro. Mm -hmm. A tretí je Real Madrid s so 16%. Který ale musí vyrazit City. No jasně. Takže to jsem tak chtěl doplnit o, o ty čísla. A uh, tak z si, si ty jako hraje skvěle, takže ono je, dává smysl a je rozumný, že jsou největší favoriti. Otázka je, že oni největší favoriti podle mě, tak do jak jsou 5 teďka, do posledních pět let jsou podle mě byli třeba čtyřikrát největší favoriti. Ale za mě to tento rok zlomí. Hmm. Chceš se vsadit? Ne. <laughs> nic, jo? Ne. Hraju s Realom, kamarád, tak tam ten Benze má, víš, stále hmm. s <laughs> Takže to ne. Ale když postupně se Real, tak já se vsadím. A tak ve finále se tou toho nebudu, nebudeš, jsi Magor vole. Prečo? Budu sázet, vole, Neapol versus City a budu dávat na Neapole, jsi Magor vole. No, řek, si tak by si se vsadil tak kdyby z něho kolek se sadíš teďka, vole. Ty si ty, jakože reálně si ty jsou teďka, jako jasně to máš podle procent suverénně největší favorit. Jsou, jednoznačně, samozřejmě. Ale já verím v mágiu a verím v další magickou noc na Santiago Bernabeu, takže hmm. tam budem taky trošku obozřetnější při těchto sáckách. Už dost jsem mě zariskoval, jsem dal, že Benzema dá tri góly. Hmm. Už dva. Už len dva. Inak můžeme se trošku ještě těch asi 5 minut zastavit při City. Mm -hmm. o, tak samozřejmě téma Haaland, to je, jakože to nemusíme se jako zdržovat, ale čoravíš na toho Stonca, že vlastně Pep Guardiola vymyslel novou pozíciu, kterou můžeme nazvat Inverted Centerback. Já bych neřekl, že to úplně Inverted Centerback, já bych řekl, že on jako primárně prostě je jako spíš pravej A pravý by si nazval projekt. potom? No jako podle mě je spíš jo, Akanji jako uprostřed a spíš tam chodí jako s s tím, že jako Nie, se tam tak, tak jako motaj proti... prostě. ne A když se podleš na heatmapu, já jsem si to schválně pozeral. No jasně, na tak jasně je, primárně je uprostřed, jako jo, to je pravda, no. Dokonce, víš, jako v vždycky rád ta forma rozostavení hráčů mm -hmm. podle heatmapy. Mm -hmm že tam, kde sa pohyboval vlastne najčastejšie, tak podľa toho ho zarodí do zálohy, na pravého beka a tak ďalej a tak ďalej. Dokonca v Huskort v prípade Stonca ho vždycky už dáva na pozíciu defenzívneho záložníka, lebo mm -hmm. vlastne tam tráví najviac času. Mm -hmm. Čiže oni pri formácii City neuvádzajú, že to je 4-3-3 alebo niečo také, ale oni mm -hmm. uvádzajú 3-2-3 alebo ako. Mm -hmm. Lebo fakt Stones je najviac času. Jo, to tej souhasem, no. Jo, a dává to smysl. Ale prakticky ta, hele, jako reálně ta formace je hodně podobná jako s kancelem. Jediný rozdíl, že se tam uh, furt máš zádu tři stopery, jako to bylo dřív, jako Volkera počítám jako stopera, takže tam byl prostě vždycky Volker, uh, Diáš, Laport, jo, Volker, Diáš, Laport, s tím, že kancelo chodil do středu, a teďka tam máš trojci, uh, kdo tam je, Akanji, um, Diash, Ake, jo. a Stones v záloze. Jo. Ale prakticky jinak ten systém jako jasně chodí tam z levýho beka, nebo teďka tam chodí teda ze stopera, Zastopera. nebo z pravýho beka. Proti reálu třeba ze stopera, já jsem viděl, že v Lize tam chodí víc z pravýho beka ten Stones. Ale to už je potom je detail, jestli chodí ze stopera nebo z pravýho beka, je prakticky jako jedno, ale podstatné je, že se pohybuje v tom středu hřiště. A co na to vraví, že vlastně Stones, co bych rád asi to by si tam asi nikto nevedeli představit. tak vlastně Guardiola opět přišel s, takouto, s takýmto něčím. Ako, já by, jo, uprímne, ale... povedal by si někdy, že City bude hrať proti Bayernu hmm. jednak so štyroma, obrán... že so štyroma stopérmi, stopermi, hmm. aké a Kanji Stones. A jedno, ako to funguje. tam štyria hmm. stopery, nemajú beka, Ještě z toho ten jeden stoper zaskakuje v strede zálohy a je to Stones ten stoper, že vlastně Stones rodry záloha, ti prehraje zálohu Kimich Gorecka. To hmm. jako, Kto je šialené Takhle, jakože samozřejmě bych neřekl takhle. <laughs> neřekl bych, že se to že <laughs> to, je bude to dělal, dělal, ale jako věřil bych tomu, že prostě jako kámo, mi mi to řekl, bych řekl, kámo, je to Guardiola, tam je možný úplně všechno. Tam prostě jako, kámo, viděli jsme Bernarda na Levinbekovi. <laughs> Víš, jakože tam prostě ne, ne, jakože je to, pod Guardiola prostě zkouší všechno a, a jak říká, někdy mu to vyjde, někdy mu to nevíde. a teďka mu to, teďka mu to evidentně s tím stouncem minimálně zatím vychází. No hodně mu to vychází a podle mě, když tak pojede do zápasu s Real Madrid a náhodou mm -hmm. to nik, náhodou to nevýjde, mm -hmm. tak nikdo nemůže povedat, že je to další Guardiolovina. Ne, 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 to ne, No reálně to vyšlo proti Lipsku brutálně, teďka to vychází proti Bayernu a, a samozřejmě uvidíme, jak to bude fungovat v semifinále proti Realu, ale ale jako to hele, Kvardia se za to služí pochvalu, prostě vychází mu to, takže, takže jako why not, why not, no. Na, na, našel byť, prostě, našel to, a mimochodem, ne, abych, já si znova opakuju, neodepisoval bych návrat kancela. Já já já, no nechci se nechci na to vsázet, protože podle mě ta šance jako není zase tak velká, ale slyšel jsem teďka, nebo slyšel, četl jsem rozhovor k Guardioli, já, ten kde, děl, no. kde zmiňoval, že by se nemělo zapomínat na to, že kancelor udělal v City v obrovskou práci a že mm, se uvidí v létě co s ním nebo něco v tomhle smyslu. Takže já už jsem to říkal před tím rozhovorem, že, že bych úplně nezavíral tu možnost, že se kancelor vrátí do City. Samozřejmě na City ho vypískali jako fanoušci. Ale já bych nezavíral bych tu možnost, že kancelo musí nutně odejít, protože z mýho uhlu pohledu City ho nebude chtít pouštět za málo peněz. Ale nikdo ti za ní nedá 60-70 milionů. To ti nikdo nedá, protože oni ví, že City je nechtěnej, ale prosí, ty reálně má hodnotu těch 60-70 milionů. Kvůli tomu, jakým stylem hraje. Ale pro jiný klub podle mě tu hodnotu nemá, protože ho nedokážou využít. Jediný, kdo by ho takhle dokázal využít, taky Arsenal, ale ten tam má Zinčenka, takže do toho nebudou jednak investovat. A druhá věc je, že jim by jim ho podle mě City ani neprodalo. Ale podle mě nikdo jiný, ještě potenciálně by ho možná byl schopný využít, využít ten hák, ale United to taky neprodají. Takže jako já nevidím moc prostor, kam by kancelo mohl jít a naplnit tu celovku 60-70 milionů. Reálně. Protože kam půjde do Realu, ale on není tak dobrý na tom pravém backovi, prostě. No to on, za mě dokážeš najít za 70 míčů lepšího hráče. Víš, já upřímně radši už bych si připlatil za Hakimiho. To je nemožné, Hakimi. Zprávě. No, je, jasně, dobře, je to nemožný. Poten, potencionálně, uh, nevím jak dlouho má prostě smlouvu, třeba James, že jo. to písal nový kontrakt, minulého roku, že vlastně málo si to jisté, co Reece James. Ok, takže má Takže myslím dlouho, si, že James má nový kontrakt, možná půl hmm, Tak to je blbý, ty vole, jestli mají oba dva. Ne, celo je to, je to La Liga prostě, ofenzívný back. To okay. jo kámo, ale je mu 29 a stál ve 60 až 70 milionů, to je hrozně moc víš, že kdyby byl mladší, tak si to dovedu představit, ale jako na fullbacka, který je jako v úzovkách jako jemu tolik, plus na pravém backovi vlastně nikdy nebyl úplně ta top star, tak o tom nejsem jako úplně přesvědčený, no? že by byl ochotný reál za ní zaplatit tolik. Já, já, věřím, že by ho chtěl reál, ale když si to vemeš, tak nechtěl ho ani teďka na hostování, zadarmo v úzovkách. Nechceli, ale jdu špekulací, že už to minimálně teda zvážuju. Hmm, hm, hm. No, nevím, ale jenom jsem chtěl říct, že bych neodepisoval toho kancela v Manchester City. Hmm. No, samozřejmě, je to určitě možnost. Já to těžně nechcem odpísat, já popravdu tomu neberím. Já, já taky ne, já, myslím, já tomu dávám šanci třeba 20-30%. Mm. Na, to, že, na to, že zůstane, a spíš 70-80, že půjde, ale mm, není to tak, že by to bylo podle mě úplně 99 a 1%, to je úplně minimální šance. Jinak mě trošku napadl takový divoký scénář. Vím, že se v médiách rozprává o tom, že by vlastně mohl do City přejít Bellingham, který má být teda vlastně. City má být největším mm. tím konkurentem Realu Madrid, mm. ale čo víš například na taký na podpis Declan Ricea? Mhm. Právě na poziciu toho, čo hrá teda Stones. Hm, hodně zajímavý. Lebo je hráč, který mohl zvládnout stopera, tak jeho falošto, je A v zálohe dokáže hrát tu šestku, ja, nemusí být prostě, ja, jako jo. v Anglicku, ta behává osmička. Je jako, jasně. V A ty by vlastně tam si kvárdiu. podpísalo v úvodzovkách právého beka. Dalo by se říct, no. Dalo by se říct, že jo. Je, jako, je, to, je to pravda, no, je to pravda, protože prostě zase jak jsme hledali na to inverted fullbacka nějakého hráče, tak teďka v úzokách můžeme hledat na inverted stopera. A ten Declan by dával mega smysl na tuhle pozici. Vlastně by to bylo asi nejrozumnější řešení, který by mě napadlo, že mě ani nenapadá nikdo rozumnější na tu pozici. A, za mě to ale vůbec nemusí se stahovat na Bellinghama, který je prostě pozice Gindogana a Bernarda. Že úplně v klidu můžou přijít oba. Víš, že to nemusí znamenat tak, že... To by musel Bernardo odjíst. No jasně, no jasně. No to, to samozřejmě, to tak nebude chvíli. A to už jsou velké neprí. prachy za mě. Mě přijdu oba No za mě se to jako nevylučuje. Jako za mě se to jako ničím nevylučuje, protože pokud prodáš Bernarda, tak ho potřebuješ jako nahradit. A nahradil by ho Be Bellingham. A ten Rice James podle mě, teda Rice James, kurva, a Declan Rice uh, může přijít úplně, že že vlastně to nebude mít vůbec žádnou souvislost mezi sebou. Mm. Ale samozřejmě je to podmíněný prodejem Bernarda, protože pokud Bernardo zůstane, tak je za mě malá šance, že půjde Bellingham. Přijde teda takhle. Mm. Pokud samozřejmě nepůjde ještě Gundo, který furt nemá podepsanou smlouvu, no. Ale tam už souhlasím s tím, že že by zůstal Bernardo a přišel Bellingham a přišel Declan, tak tomu už nevěřím. Protože to už jsou až moc velké investice a Gundo odejde zadarmo. A to je rozdíl, že si odejde Gundo zadarmo nebo Bernardo za velký prachy, no. Lebo teoreticky, či to teoreticky, tam no, může přijít nějaký takovýto hráč, typu, že je dobrý na loptě, ale je to defenzivní záložník. Mhm. Mm do toho City a mě tak napadl ja. autenský jako Declan, že prostě on tam raz koketoval s tou myšlenkou, že budem stoper. Uh -huh. Já ho v manažerové hravu na stoperové. Hmm. V tý tří členy. Jo no. To by bylo velmi zaujímavé no. no. tak mi napadlo, že úplně, že nemusí jo, jo, to být pravý teda. Uh -huh. Velmi dobrá myšlenka no, jakože hodně zajímavá. Tak jak no, že pod jiným hmm. manažerem by si takto i ale pod ním si to tak jakože proč ně? Jo, souhlasím, souhlasím, no. Dobré, posluňme se teda v té debatě dále. Vrátíme se trošku k tomu uh, Bayernu mníchov, tam víme, že teda nebyli svědkami toho, že Mane udrel Saného. Uh, Thomas Tuchel v pětok že stále podporuje Sadia Maného. senegalský útočník se ospravedlnil za konfrontaci se so spoluhráčom Lidovým Zanem a spor by mal být už víru. Urovnaný, vyrovnaný. Bayern vylučil Maneho z zostavy na sobotnější důle proti Hoffenheimu potom, čo pro německých médií udral za něho do tváre. Incident sa odohral po útorkové prehre v prvom zápase čtvrtfinály ligy majstrov, s ktorom Bavory podláli Manchesteru City 0-3. Hráči ani klub neobjasnili, čo sa přesně stalo, Tuchel uviedol, že incident osobně neviděl, ale hovoril s hráčmi a zamestnancami klubu, ktorí ho viděli. Tréner povedal, že Mane sa ospredlnil všetkým všetkým zúčastněným. Som jeho prvý advokát a prvý zástanca. Poznám ho už veľmi dlho a poznám aj jeho okolie. Mám moju plnú podporu. Mal ju aj tým a majú aj po tejto chybe, ktorej sa dopustil. Každý má právo urobiť chybu, povedal nemecký kauč na adresu Senegalčana. Ja tak dodám, tak trošku ja podrypnem, že my sme milo na Hero, Hero rozoberali, že Valverde by to len tak neurobil, že neudrel toho Bayernu, Pamětáš si tu debatu, když jsme vlastně... Já Nevím, nevím, no. vlastně Hiro Hiro to rozoberali, že či Valverde je ta povaha, nebo nie je ta povaha. Uh -huh. Mane je asi největší dobrák futbalista, který postavil pol Senegalu. Prostě dává <laughs> brutálné peníze na Charitu, velký čas plat tam jde. Jednoducho je to ten týpek, který no, nepoznám jakože futbalistu, který by mal lepší obraz jako právě uh -huh. Mane. To je fakt že i jeden z těch hráčů, který si pově, že ty, kokos, tak to je fakt jako, taky ten správný týpek. Jo, souhlasím. Myslím mimo, možno na, na trávníku někdy bol, možno někdy ne, agresivní, nervózní něco, jako, ano, ale že prostě pově si, že jo, Mané, ten ten, ten, ten člověk, kterého by podle mě mali nasledovat i ty ostatní futbalisti, tým, jako se správa. Fakt já jsem o něm raz robil video pre Futbal Tour a on tam fakt vybudoval pol Senegalu doslova. Mm -hmm. A vidíme, že aj tak prostě zlyhal. Mhm. Mm a to on tak trošku, že k tomu Valverde jste to se zastávali chápu, a tak. Chápu. Takže zlyhal. A to je jen taký ten další dotok k tomu, že vlastně přišel tam Tuchel, nový manažer a místo toho, aby řešil, kurva chlapí hrajeme fotbal, tak ještě má takéto problémy, které by se sa samozřejmě nemali dostať na verejnost, ale dostali se a to je průser. Hmm. Hmm. Podle, podle mě, mě to jako to... to uh, jde spíš, no takhle kámo, podle mě... Sané, když šel do autobusu, tak ono to prej bylo vidět na obličeji, že, jako, že tam měl monek nebo něco takového. Takže ono se to dostane potom ven asi hodně rychle, že se začalo se hned řešit, kdo mu to teda udělal a došlo se pak nějak na Maného. No. Protože oni, a, a myslím, že to vzniklo tak, oni měli mít konflikt hned totiž na hřišti, ale ta, to, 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 pěstí nebo ta rvačka se stala až v šatně, ale už na hřišti tam měli nějaký konflikt právě kvůli tomu, že, že Sanému nepřihrál nebo něco takového. Jinak mm -hmm. uh, máme tu danou zprávu z backstageu. Uh, Bayern se v létě pokusí predat Sadia Maného. Tomáš Tuchel nevidí město pro a na hráče interně nahlíženo velmi kriticky. Bayern považuje prestup Maného za chybu i vzhledem k jeho výške platu, která je 20 milionů Myslím, že eur ročně. Ano, eur. Uh, v klube se rozštělil takový vtip, že Bayern přiviedl brata Maného a nie toho, ktorý hrál za Liverpool. Uh, vlastně zo so zprávu přišel Florian Plattenberg, ktorý aj informoval o tých udalostiach s Vyházovou na Glasmana. Zo Sky Sport, měl týpek. Uh -huh. Nevím, jako dvoberýhodné, ne? ale určitě to nějako... Hmm. Že bez vetra se možná ani ne lístok nepohne. Možná se možná z toho incidentu, ale... Já nevím, za mě zekaz, prostě to ne, kámo, ale je tam Gnabry, který je úplně k hovnu. A to je pravda. Plat nemá, o nic, nemá o moc menší. A je tam Koman, který jasně fanoušci Bayernu ho milujou, ale je to prostě totálně neproduktivní hráč. A potom je tam Zane. A pak je tam Sané, který ho samozřejmě všichni jako kritizují. Někdy zaslouženě, někdy méně zaslouženě. Ale, ale těžně hrá nic moc. Ale taky to není nic, jako že bych si řekl, ty pičo, tak to je nebrutální. A protože když si pověš, tak si je... nepovedal, že krídla chceš posilnit v tom Bayerně. Vy si ty vole, ty krídla jsou fakt brutálne. No jasně, ale nehraj, nehrajou prostě dobře, no. Ale jako kdybych si měl někoho nechat, nebo tak, kdybych měl někoho z té čtveřice prodat, tak je to jako, jednoznačně z Jako jednoznačně. A, a, ty tři už bych si jako nechal. Ko, komand prostě aspoň ti udělá nějaký ten průvan, i když je úplně neproduktivní. Samozřejmě vždycky, on no ne vždycky, on dal prostě gola v, v tom finále, že jo? Takže od té doby se mu zase říká, že je hráč velkých zápasů. A teďka, teďka dal gol a tý Paříži, že jo? Mm. Ale jinak prostě jeho produktivita je naprosto jako tragická a vlastně celou kariéru byla. Ale za Takže... zlavičky vy by dobrý hráč. Jo, jako za mě je to v pohodě energie. Ale, ne, ale, není to hráč, na kterém chceš stavět prostě, no. To jako určitě bych věřil víc Manému, že, uh, že dlouhodobě bude úspěšnější určitě on, ať už, ať už Mané nebo Sané. Mm -hmm. Takže, ale, ale takhle, kdybych měl někoho prodat, tak určitě neprodám Maného už vůbec ne po jedné sezóně, ale vlastně bych se ani nedivil k tomu, co, co vedení Bayernu vlastně Předvádě, zna, ale za na druhé straně když fakt robí Mane nějaké problémy a podobně já si nemyslím kámo, že Mane dělá problémy já si myslím, že tohle bylo vyeskalování celé té situace a že to ne, není s tím že by Mane dělal problémy, ale že jsou spíš nespokojený s jeho výkonama, což chápu protože já když jsem ho viděl, co jsem tam byl na, na Bayernu, tak za mě jako dvakrát jsem tam byl letos a nehrál dobře ani jednou mm hm takže, Ale víš, to je přesně to. Prostě Borce přivedou a půl roku hraje v útoku. On není útočník, tiba. A nikdy nebyl. A byl je zraněný. No a další věc byl zraněný. Ale víš, že když si spočítáš, kolikrát hrál na levém křídle. To by mě zajímala tahle statistika. Kolik zápasů odehrál na, na levém křídle a byl v útoku uh, Čupo. Protože prakticky buď byl v útoku čupo, a když tam nebyl čupo, tak tam byl mané v tom útoku. Že on třeba mohl začít, víš, že zápas třeba na, na, křídle a potom šel, šel do útoku. A... Tak, no, ale po, podle mě jako kdokoliv, pokud se o Bayern bude chtít zbavit, tak kdokoliv podle mě podepíše maného, tak to bude dobrý přestup. Pro ten klub. Myslíš? Jo, tak jako man... by ho a pustili, jako bolet 31 rokov. Ne, kámo, to bude prostě 25-30 milionů to bude přestup. To nebude žádná obrovská částka. Myslím, mm, hm, OK. Tak jako víš, tak kámo, přišel, přišel za 20 míčů. A jaké napadá a... nějaký jakože konkrétní tým? Bavíme se o nějakom taliansku, alebo stále prostě topka nějaká? Mm jako určitě o, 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 nějaký topce, ale přemýšlím, že to levý křídlo je ve spoustě týmu nabitý. No jako první klasicky, co mi napadlo, jak je Chelsea, že jo? Ale oni nebudou chtít hrát podle, podle mě kvůli profilu jeho, co se týče věku, tak ho chtít nebudou, si myslím. Real? Barsa je mega dobrá, m, b, mega dobrá možnost. Re, Real, Real za mě je špatná možnost, tam je Vinicius. Tam Real podle mě není dobrá možnost, ale Barsa je velmi zajímavá možnost. Tam by mi to dávalo největší smysl zatím. Myslím, že Barsa bude mít na 15 milionů výplat Maného? Tam to budu muset hřádně tým no, pádem jasně, jasně jo, určitě, určitě ono. Jo, a ten Real nijak raz? Jako vím, že Mané je, že zlava je nejlepší, ale na tu pravou stranu, jako v Liverpoolu hrála i zprava, a hrál. No na začátku hrál i zprava, no. Takže to teoreticky i ten reál na pravou stranu taky zajímavá možnost, no. Jako vím, že je to starší hráč a něco, ale já prostě na té pravé straně jsem vždy vrát, ale vidět prostě fakt top meno. Jo, jo. A kdyby tam byl Vini, My Mane nemám, a Rodrigo. Hmm? Jo, jo, je to už něco jiného. Peže? Mega, jo, mega dobrá možnost Paříž, no. Hmm. Asi, asi pa Paříž, Real, Barca jsou za mě asi nejlepší možnosti, kam by mohli jít. No. Mane má na pozici toho AML hmm. podle Wooscourt v Bundeslize 5 zápasů. No a kde, a kde má nejvíc? má na hrotě. No. Dvakrát ukazuje ho na desiatke, podle toho, kde se pohyboval. Uh -huh. Napravo nemá žiadny, žiaden teda zápas tam. A potom má ještě mané na pozici ML, čo možno že trošku hloubě hráli, tak má tam jeden zápas. Čiže možná, že naravo nastupil do šesti zápasů, na hrotě má sedm. Hmm. Bundesliga. No. no. A to podle mě, že byl uprostřed, tak byl, že byl útočník, asi spíš, že jo. Je to dost možné. To no. má jeden, že byl desítka, takže hrálky ustaženějšího útočníka, no prostě. No, možná, že hráli nějak, nějaký ten troch stoperov dvojčlenný útok nebo no. něco a. No a To je prostě pluser, kámo. on prostě ty vole je výborný na křídla. A to je přesně to, že kupuješ hráče na pozice, který prostě nejsou jeho. Prostě mané je křídlo. To, že v Liverpoolu hrá v útoku, tak to bylo jenom z toho důvodu, že tam je reálně jako nikdo, nebyl v tu chvíli na tu pozici útočníka. Ale on prostě není útočník. Mm, a je podle, dal jsem si transfermark, tak tam nemá mm. ani raz pozici u desiatky, a má tam vždycky iba útočníka. Mm. Čiže tu desiatku můžeme teda asi spojit s. Tým a potom zjistíme, že Mané má vlastně nějakých devět zápasů na hrotě v rámci Bundesligy. A šest na mm. křídle. Jo. Ale to, je, to je prostě špatně, to je to, co jako fanoušci Bayernu samozřejmě nebudou souhlasit, nebo už před uh, úvodem sezóny nesouhlasili, ale Mané prostě není Hrot. A to, že hrál v závěru uh, kariéry, Liverpoolské kariéry, hrál v útoku, tak to neznamená furt, že je Hrot. Mm. A to samozřejmě je potřeba ještě dodat styl, jakým Liverpool hraje že ty tři ofenzivní hráči si hodně mění pozice a nemají desítku Liverpool. V Bayernu máš ještě desítku, takže o to ten útočník hraje vejš, že jo. Než když naopak v Liverpoolu tam máš tři hráče, který se tam motají a v Bayernu máš čtyři, protože tam máš ještě tu desítku. A myslíš, že není mě, to čas pro že jít trošku s platom nižší a prostě jít do Talianska a čarovat tam? Protože Mane by byl v Taliansku hmm. pro mě nezastavitelný. Jako byl kámo, ale proč by měl chodit do Talianska, když za mě furt jako má na top kluby? Za mě pořád Paříž, Real, Barça, základní sestava. Ve všech třech by potom hrál základ. Tak proč chodit do italské ligy? Pojď si uh, Barça, Paříž a Real. Jo no. Otázka, jako je zajímavý pro nich, co týká hlavně teda Realu nějaký ten status, meno, pozice. Víš, jako Real si vybere, to to Ale to by je... mohlo být zajímavé. No? Jo, Barsa možná problém s platem, ale, ale kámo, já si myslím, že právě jak on je obrovská jako osobnost v Africe, takže by i pro Real mohl být tímhle zajímavý. To je pravda. Mane je brutálně velká postava Afriky. Takže. Mohlo by to být, jaký tam zajím. Nevím, já, já, já si nemyslím, že Mane je ten hráč, který by měl jít do Italské ligy. Myslím si, že má navíc, no. Ten Real by byl celkom prdel, ten Mane z toho pravého krídla. Mm -hmm. Já myslím si, že nějakých 25-30 milionů úplně v pohodě. Vzhledem k tomu, že Bayern ho koupil za 20 a má neúspěšnou sezonu. Mm. tak jako ještě na něm vydělat by a věk 31 tak podle mě i ze strany Bayernu by to nebylo špatný jako rozhodnutí. Hmm. Za, za mě, když, když Mané bude hrát pravidelně a bude hrát na křídle, tak bude drtit. No tak Vini, vini musí být na dávo. No to je, jasný, to je jasný. Ne, já jsem říkal, že když bude hrát na křídle, tak bude drtit. Jo, ale ale napravil, lebo tam jako, že, jo, jo, lebo jo, jo, tam no jakože... V komentároch píšu, že uh, Vinicius a tak, že na pravo, ne, tak Vinicius, určitě ne. To, to je, to je, no, to je, pič, je Viniciusa. Ne, ne, to, hmm. to v žádném případě ne. To, případě ne. Hmm. to je, to je jako jednoznačně, jednoznačně viny vlevo, no. hmm. Arsenal West Ham. Máme to označené až číslom 6, ale je to vlastně třetí téma. Uh -huh. uh, Koukal jsem ten zápas? Jo. No. Eha uh, taky. Uh... <laughs> Ale máš tam nějaký je... textík. Jo, aha, OK. Um, Mika Richards. Fanoušci Arsenalu neuvidí věci tímto způsobem, ale to, co se stalo za posledních sedm dní, má potenciál pracovat ve prospěch jejich týmu. Zjednodušeně řečeno, kolem příští cesty do Manchesteru už není žádná šedá zóna. Musí získat výsledek. Málo týmů v historii Premier League, které se v této fázi sezóny účastnili boje o titul, by se s VZMem ztratili dva body, když vedli 2-0. Richards dál pokračuje. Bylo by šílené, kdyby tým. Artety najednou dovolil, aby je pohltili pochybnosti potom vynikajícím pokroku, kterého v této sezóně dosáhli. Nic nebylo rozhodnuto, oni mají absolutní schopnost jít na Etihad a odvést si alespoň bod. O zápase City versus Arsenal. Bude to zápas sezóny, jsem o tom přesvědčený. Ani jedna strana nemá prostor pro chyby a očekávám, že to povede k ohňostroji. Gary Neville. A i druhé místo pro Arsenal tuto sezónu bude neuvěřitelný úspěch. Rojkin odpověď na výrok Garyho nebyla. Ne, nebude, kde žiješ, celou dobu byli na čele ligy. Ako souhlasím já. s Rojom Kínom? No. Že prostě Arsenal byl tak dominantní. a já vím, že když se na to pozeme na začátku sezóny, tak pověš si, kdyby ti pojeli, že budeš druhý za tak budeš spokojný. Hmm. To, to se asi zhodněme. Jednoznačně. Ale když se pozrieme ty dva měsíce zpět, jak to Arsenal drtil, mal neuvěřitelný náskok a mm. fakt celou sezónu sú vynikající, tak mm. v tomto smere asi souhlasím, dá se povedať, že ako až s jedným, aj s druhým, ale kdyby se vám priklonil, tak povím, že s Ronkinom, protože fakt to je můsto, které celou sezónu bylo brutálné, suverénné, fakt celý rok jsou na prvom městě mm. a teraz to poseru a má to být pro nich úspech? Tak to je taká mentalita, že ty vole, já ja nevím, Tottenham. A, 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 a asi Alebo Arsenal. jo, ale souhlasím se vším, co si řekl, že před sezónou so by byl úspěch druhý místo, ale teďka asi už jako nevím, no asi, no, asi, by to nebyl úspěch to druhý místo, no, na druhou stranu zase by mohli by si na konci sezóny stejně říct, že to byl mega posun. No mohl, ale já schválně dohledat, že Odkedy Arzela na prvom místě? No, podle mě i oni se prostě budou nějak utišovat, ty fanoušikovia, že hmm. pokrok, skvělý úspěch a tak, ale, kámo, nevěřím, že to fanouška Arsenalu nebude srať. No, to je jasný, že bude, to je jasný. Ale to... já, já zároveň souhlasím i s tím, že bych nechodil do takového uh, zbytečného skepticismu, kde prostě už uh, všichni vidí, že titul je v rukou City. Ale Arsenal úplně v pohodě může přijet na Etihad a udělat tam bod a nebo klidně i vyhrát. Ale za mě úplně v pohodě tam můžou jako bodovat. Mm. Jakože víš, že může to úplně v pohodě skončit remízou, že to není tak, že si, že prostě je to tak, že si ty by měl vyhrát 8-0. Takže za mě jako není nic, nic ztracený, no. Kdy to hrajou s tým, s tým City? Nejde za chvilku, ale mají to furt jako ve svých rukou, no. On to mají, no, ale... Jen to už hledat. Já už taky hledám. Ok, hledat ty, tak hledám něco jiného. 26. Uh, to je ještě kamo za... Ne, další týždeň. Další sau... jo, sauzen... jo, přesně, mají Southampton a není to ani víkend, kamo je to středa, myslím, 26. Myslím, že to je ve středu. Jo, 26 20? středa. Woo! Tak to bude velký zápas. Mm -hmm. To bude konec koncov nemusí zápas. rozhodnout o ničom? Nemusí, no ale kámo, ta série My City, Arsenal, Newcastle, Brighton. Arsenal. To je los Arsenalu. Arsenal, Arsenal má Arsenal? Jo, sorry. Uh, teďka los Arsenalu mají Southampton, City, Chelsea, Newcastle, Brighton. Aha. To je jako máš je tři zápasy, máš... A i ta Chelsea, když si řeknete, OK, jsou v píči, ale prostě ty derby zápasy jsou jiný. To, to není, jako kdybych si řekl, že Chelsea hraje s nějakým tady se Southamptonem, tak si řeknu, jo, možná prohrajou, ale prostě s tím Arsenalem to podle mě bude víc vyhacovaný, no. A může tam hmm. je přijít no remíza, by byla katastrofální, jako. Víme, že Chelsea bude nahypovaná, Yeah. Oni budou si ten titul zobrali, jako když si ho zobrali. Oni že zobrali, ale on, vlastně vyhrali ho potom prelester, že? Porazili yeah. ten Tottenham. No, tak je to něco bude panovat i v tom Chelsea No to bude, to bude pořádně vyostrané. Ty kakos! A, a ten Newcastle, jako jsou v brutální v defenzíve, že jo? To je hned další kolo. A hra se jako vonku na Newcastle. No právě, takže jako... No to, to bude... A zároveň Newcastle bojuje o top 4, takže nutně potřebují body. Jo? A potom tam má skvělý Brighton. Mm -hmm. To bude ještě je... poriadná jazda. No. Ten závěr už je pozitivní, že tam mají Nottingham, že jo, a potom doma Walls, to by měly být jako povinných povinný 6 bodů. Mm. Mimochodem, já už jsem vygooglil uh, tu pozici, tak vlastně v prvom kole byli hněď první, následně potom jakože klesli na druhé, lebo, a to, ale to išlo iba o skore, ano, to ne, nehrá mm -hmm. nějakou rolu, ale vlastně od čtvrtého kola usadli na prvé místo, raz tam klesli na druhé, na jeden týždeň, nebo na dva, potom byli zase první až do dnešného dňa. Čiže vlastně oni jsou od 12. novembra uh, vlastne od, od majestrství sveta jsou vlastně na prvom místě Celý čas. S tím, že vlastně i od úvodu sezóny boli na prvom místě. párka tam klesli na nějaké druhé, ale hlavně to bylo kvůli score. Mm -hmm. Takže to je neuvěřitelná šnůra Arsenalu, který fakt skoro celou sezónu jsou na prvom místě. Když to zrátáme na dní, tak suverénně najviac no, <laughs> A ten konec môžu takto posrať. No, Mimochodem nebolo ešte pred... Prvý. No, nebolo. Ale zase takto blízko, neviem, kedy boli naposledy. Mimochodom, Opta urobila pred uh, víkendom, že už tam vlastně nie je to posledné kolo, tak urobili takú predikciu, že kto má ako ťažký los. Uh -huh. A Arsenal je v tomto smere někde v strede, uh, čo sa týka toho losu. Oni to hodnotili vlastně bodami od 0 po 100 a Arsenal má podle Opty jakože 54, nachádzajú sa někde v středě. City má přibližně rovnako ťažký los podle Opty, mm -hmm. z hradická mm -hmm. superov, kterým čelí. Kdežto suverénně najťahší los má Aston Villa mm. a najľahší los má Crystal Palace, Liverpool a Manchester United. Mm. Takže Arsenal z hlediska nějakých těch předpovědí výkonnosti je tak malost takový, že středně těžký. Ale například... No. Co prostě... no. může být náročné, je Chelsea, které má 5. nejtěžší los. A skutečně mm -hmm. když se pozrieš na ten menoslov tímov, kterým bude čelit Chelsea, tak to může být poriadný průsre pro Franka Lamparda. Ale fakt, že poriadný. To mm -hmm. je v prdeli, komu on tam každému čelí. Jo. A oni jich teďka zase prohráli v Týlize, že jo? No právě, ale prohráli jakože s Brightnou. A po akom výkoně, jako nic proti Brightnou, ale po akom výkoně. No jasný, no. Hrozný děs. Jako 2-1 ještě, jako to moc neodpovídá realitě. No, počuvej uh, los. Brentford, Arsenal, Bormus, Nottingham, City, Newcastle, United. Tyvole ten United já ani nevidím v tom losu. Uh, oni jsou odložený zápas kvůli FA Cupu. Aha, OK. Takže ještě není je datum, ale je tam má United. Takže mm. oni čelí: United, který je třetí, Brentford je nějaký 8, uh, okay, potom, je, potom je Arsenal, který je první, Bournemouth, mm. který je za nimi a aktuálně má dobrou fazónu. potom mají Nottingham, OK, to by mohli porazit, potom mají City, které bude bojovat o titul, a potom mají Newcastle poslední zápas. No jasný. Ale podle mě o sestupu se stejně můžeme bavit. Protože... O sestupu Chelsea? No, protože to, ty... to je že to je jasné, že nie, ale no, oni možu to kluby... 16. Jo, mm, no, s takým 16. losom. Kámo, 16. asi ne, jako teoreticky môžu mě skončiť 14. Teoreticky. Tak vidíme, že ale ešte pred hovorili, že níž fakt těžko, no. Tak ešte si zober, že ešte pred sme hovorili, hmm. že 11. miesto a prostě konec. Potom príde Roy Hoxon, on vyhrá tři zápasy, ich Frank ani jeden a boom jsou za nimi. Jako jo, ale víš, že tam máš prostě třeba Bormut. Kámo, nevím, co by se musel stát, aby byli za Bormutem. Víš, jakože... No, stačí, když tak jako hrají doteda a zabudu za nimi. To jo, ale ono jde o to, že ty, že ty, týmy, že oni třeba na, na ten Bormut mají prostě 6 bodů, na West Ham mají 8, a to je takový, že nemůžou všichni vyhrávat. Víš, že nemůže vyhrávat Brentford, Fulham a zároveň i Bournemouth. Chápeš? Někde já vím, ale Bournemouth s West Ham je zároveň zápas další, hej, jeden no. ztratí. No právě, no, takže jako já, já si nemyslím, že bychom se tady bavili o nějakém 16. místě, to je jako... Ale ze zvědoku jsme vraveli, že prostě Frank Lampard tam nemá čo pokašat v úvodzovkách. Hmm. Tak vidíme, že to moc pravda něje. To jo, kámo, jako ve finále asi, skončíš 11. nebo 13. už je jedno. Ale považovali jsme to také, že to bude totálný průsrd, když skončí horší. A vzhledem na ten los, který mají. no. Jasne, no. Oni sa skôr maj... prehu... Doteraz byli v té vrchné polovici, jakože čo týká hmm. bodů, tabulky, a oni vlastně za tři kola ještě klesají a vlastně prehupí se do té druhé polovice. Dá se povedat skoro už. Jako je to tak, no, protože oni ztrácí vlastně na desátý fulem, ztrácí tři body, plus má fulem ještě zápas k dobru. No Katastrofa. Katastrofa. To, co no. Chelsea, to je prostě no hrozný hukot. Je to tak, no. No, jsem na to zrej, bude to zajímavý, no, jako ta, bude zajímavá prostě ta Chelsea, no. Kolko zápasů pro teba získají? Kolko bodů získají z toho programu? Ty United, Brentford, Arsenal, Bormus, Nottingham, City, Newcastle. Sedm zápasů. To je 21 možných bodů. Yes. Nevím, kam. A 10. Myslíš, že Tych. víc, jo? Momí. Já jsem tak psal povedať, že 8. Ako je to možno říct, že mm. si pově člověk, že no tak posledné kolo už Newcastle bude hrať o nič. A, a to, to Kamo, je to uh, ne, 7 zápas máš pravdu, jo. 7. Mm. Je dám 8. Ty dáš kolko? Pa nevím, presiakozískej prostě víc jak 8. Tak dám 9 a ty dáš víc ako 9? Lebo já ja jsem chtěl že povedeš, že 10, jo? Či si 11, tak já jsem chtěl jít trošku vyšší ještě. Počkej, hmm. já se na ten los. Lebo povíš 11, já jsem ja píčové... 10 úplně spokojný. No, to, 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 to určitě jako ne, no. Ale 8 je podle mě jako píčovina úplná. Kdy dám Ale 10? Ale že jako když, počkej, jo? Jakože je tam max 10. No tak to je jako taky víc, jako bych neřekl Tak jako 10 bylo to, co jsem prvně, prvotně jako říkal. Spal 11. Říkal jsem 10. 11, ne? Ne, ne, 10 jsem říkal. Uh, Pičo, ale nejdu do toho, seru na to. Koukám na ten los totiž. Tam prostě vole mají Arsenal City, tam těžko udělaj jako nějaký body. Pak tam je ten no, no, keď ja 9, ty povieš, že viac ako 9, alebo nepovieš to ani? Lebo I ja, keď si ja prostě kolo, poviem, můžou... že získají 9 a menej. Takže 10 je stávka pre teba. To znamená, že by museli porazit Bormut, to jsou 3, Nottingham 6. To na to seru, kámo. To i kdyby vyhráli ty, ty tři. To a to nevyhráli. Jo, tak mají tam ještě 4 zápasy. Tak snad ne, ne, Jsou, v kundě, to ne, seru na to hráči. Protože kámo, oni podle mě vlastně s tím bormutem stejně vole. A potom už to nenaženou, ten zbytek bodů. Protože ty nevěříš, že získají v jako 9 bodů? No asi ne. Tak já, já, já to budu kám. potom řádně v kundě, kamarád. No to jo, no. nevím, prostě, protože za ty... To by museli prostě vyhrát jako dva, kámo, nevím, to by prostě oni by museli vyhrát minimálně ten zápas s Bormutem a s Nottinghamem, to by museli vyhrát, aby získali těch deset, jo, minimálně tyhle dva, kdyby vyhráli, tak mají šest bodů. Ano. A potom by potřebovali... To jsou lehký superi. No to, no to, jo, ale kámo, čeho Ale potom by museli udělat čtyři body v zápasech proti Arsenalu, City, Newcastle a United. To jsou čtyři remízy. To, je to, se, to, je, to, to je prostě nereální, to se nestane to spíš jdu klidně, ale opačně, jako no. Já jsem povedal, že ty jsi byla 10, já jsem byla 9. A ty no jsi byl zopačně, no. Opačně, ty vole. No právě, ale teď jak na to koukám, tak tomu nevěřím vůbec, no. No a kolik jim veríš teda? Kámo. Když <laughs> ty, že jak mají 6, to podle mě jako Nevím, nějakou, nevím, třeba 8 podle mě. Ale já, si, já si nemyslím, že dají ani těch 9, jako. <laughs> ale když si podal, Protože... že 6, nebo 7, tak povím, že vyhrají více. jako 7. Hmm. Ne, ne za, za mě jako 8 je reálných, protože máš uh, výhra Nottingham a Bormut a potom máš 4 zápasy, ve kterých ti stačí dvě remízy. To je podle mě reálný. Mm -hmm. Takže 8 je podle mě možných, ale víc tomu nevěřím. Kdyby si podal 7, tak idem do stávky, ale 8 mm. je to je vlastně, já ja hovorím 9, no tak to je. No právě no. No to nič. Dobre no, uvidíme. Uvidíme, koľko teda získá bodov tá Chelsea. Napíšte nám do komentáře. komentára. Mm. Jo, napíšte do komentára, že na kezera, to bude to psát, Máme no. <laughs> tu poslední rýchlu tému. Mm -hmm. A to je vlastně predlženie kontraktu Tonyho Krosa v Real Madrid. Mm -hmm. Přišel s tím vlastně uh, Fabricio Romano, napísal We Go má o jednoročné předložení kontraktu, aká bude potom budúcnosť, Tonyho Krosa nevíme, nevieme, hovorí sa o konci kariéry. Tak, ako to ty vnímáš, a aký to platia môže mať vplyv na inak tých záložníkov a inak vieme, že stále očakáme, že aj Modrič podpíše a nejako už aj očakávame šobecne, že by aj ten Bellingham mohol přijít, Tak ako očakávaš minutáž, aký to bude mať vplyv, lebo já ja som si študoval Tonyho Krosa minutáž a ta je stále obrovská a stále kolo se že je to člena základné jedináctky, tak ako to myslí, bude pro tě tej zálohe Real Madrid v ďalšej sezóně? Kámo, v záloze Real to pro mě nejde nic předpovídat. Prostě ty borci tam potom budou hrát další čtyři roky, ty To je každý rok roční prodloužení a bych se ani nedivil, by to prodloužili ještě o rok potom. Kámo, zálohu Real Madrid typovat je... Já bych se ani nedíval tomu, by nepřišel ten Bellingham. Že by mě prostě do tý... No, že do té zálohy ani nemusí jako šahat, no. a, Ale tak to reálně urobí. A ne, nebo jako takhle, ještě, ještě jedna věc, jako, se kterou si pohrávám, jako taky si nemyslím, že se stane, ale uh, řešili jsme Modrič, nebo ne, řešili jsme Modriče, ale Fabricio jako několikrát zdíl, že Modrič chce zůstat v Reálu a tak nějak si vyjádřeně jako cítím, že Modrič jako jasně chce zůstat, ale že Reál není rozhodlý, jestli mu to smlouvu vlastně dá. Že modričeko jako u Fabricia během posledních, nevím, posledního měsíce, tam bylo několikrát vyjádření, že určitě chce zůstat v Realu a že čeká na nabídku nový smlouvy. Takže myslíš, že, myslí, že Modrič odejde? To nemyslím si, jenom jako m, stejně jako No Nebo jsme očekávali asi odchod Tonyho Krosa. Určitě, určitě, nebo já aspoň taky. Ríšo píše, že když podpíšu Bellingham, tak pustí a Modriča. Jako je to možný, za mě by to byl špatný krok teda, ale jako je to samozřejmě možný, no. Já si bych modriče furt chtěl. Já těž. Okamžitě. Len se potom zamýšlím, že čo s těmi záložníkmi ještě když přijde to toto schytá. No. Podle mě Kamavinga. Kam já si nemyslím, protože spíš nepřijde pravý cídlo prostě a bude hrával Verde vpravo. OK. A tam je Rodrigo, který se dost výrazně zlepšil. Jo, jo, neříkám, že tam není, ale jako myslím si spíš, že se to vyřeší Valverdem vpravo, než, uh, než že Kam, nevěřím tomu, že Kamavinga odejde. Vůbec tomu nevěřím. A nevěřím, že má odjíst. No, to, tak říkal Ale jsem, prostě jeho, že to schytá, jeho minutáž bude, jeho bude malá. Jo, to se stát může, to se stát jako může. Aku náhle ale... přijde Bellingham, mm -hmm. za mě Kamavinga nemůže být Česka. Já jeho jako Česku nevidím. Co Za mě a... je pozičně ztratený. Prostě nie. Aspoň zatiaľ. Taky Také, za mě také, no. Čuameni nehrá nič moc, ale je to typická šestka. Alebo typickejšie uh -huh. jako Kamavinga. Uh -huh. A ako náhle príde Bellingham, akože Kamavinga síce je talent, ale kámo na Bellinghama nemá. Uh -huh. Nemá na něho. A no, vím, že, že... Akože, fakt Čuameni se extra nechytil, ale Kamavinga za mě nie je šestka. Tým uh -huh. pádom Kamavinga buje s Bellinghamom. Nechceš bojovat hmm. s Bellinghamem. No to náno. A v té pozici, které přijde Bellingham, on tam nepríde jako Kamavinga bol talent, ale stal 30 milionů a nepřišel jako hmm. nejlepší středný záložník skoro na světě v 20 rokoch. Hmm. Asi vlastně Bellingham hlavně je, král. Kamavinga je hlavně talent je o 4 roky starší jak Bellingham. <laughs> no to ně, ale... Tak kolik je Kamavingovi? 23, ne? To, nie to je Čuamenimu. OK, tak já ja jsem si, jo, oh, sorry, já ja jsem si spletl. Ale to je jedno, ale prostě Bellingham je v daleko lepší pozici jako Kamavinga, mm. v daleko lepší. Kamavinga má 20. OK, tak jsou A nevím, že je zlý, alebo něco, ale prostě Bellingham. Mm. Pro mm. Bellingham a s Kamavingom, půh. No jasný, no. Tam jako Bellingham... Za mě, se Kamavinga nestane klasickou šestkou, čemu osobně zatím neverím, Mhm tak bude pre neho velmi náročné sa predstaviť v konkurencii Bellinghama. No, a Valverdeho. To určite, to ako určite, no. Ja, akože, je to iba 20 rokov, ja nechcem predvídať, možno i ten Bellingham sa nechytí, ale ja sa dosť toho, že či sa z Kamavingu nestane nakoniec taký ten, jo, univerzál, vieš, zára kde, alebo týpek zlavičky, z lavičky, že dává energiu, lebo zatiaľ v mojich očiach Kamavinge smeruje presne tam. Mhm. Mm jo, že prostě jo, že keď zahra hoci kde, príde ti yeah. aj z lavičky, urobí větor, ale že ako keby Real sa nechystal z něho urobiť, pojem to, nejlepší osmičku, alebo chápe, že prostě no. ako keby už aj, ľav, beka, jako píšu no, chlapci. Je jako jo, ale tak ono podle mě to k tomu směřuje i z toho důvodu, že prostě pokud se ti chytnou ty hráči, kteří očekávají, že si chytnou, tak tam pro Kamavingu nebude prostor základu. To znamená, budeš tam mít Bellingham, Valverde uprostřed, Uh, a za ním má Chuameny. Mm. A Kamavinga ti samozřejmě může nahradit Valverdeho, protože ty, typově, jako samozřejmě, kromě toho, že každý hraje jinou nohou, tak typově jsou oba dva box to box. Kto? A no, Kamavinga s Valverdem. Tak ale Když... víš, Valverde má výhodu proti Kamavingovi tu, že dokáže odběhat velké hřisko, ale Valverde je brutálně produktivní a mm -hmm. tím pádem nemá problém pri Balemingovi zahrať. Chápeš, že prostě mm -hmm. máš Bellingham, máš Valverdeho. Valverde je takyž odmaka, ale plus je produktivní. Kamongan je tam yeah. živky, 10 gólů. No jasně. Jo, to já, já s tím jako naprosto souhlasím. To já úplně souhlasím s tím, co říkáš. Jenom právě říkám, že on vlastně o svoji pozici bude bojovat uh, s, s, Valverdem. s Valverdem. Ale no, hej. A to, a, to samozřejmě jsem zapomněl na, nebo ne zapomněl, ale zaměrně jsem vynechal Modriče s Krosem, který tam jako ještě uh, to je tam ještě budu a prostě budu hrať. Lebo Kros no. má teraz, já jsem si pozeral, v La Ligue víc ako 60% minut v základné jedenáctke. A on hmm. prostě prostě nepríde ďalší rok a Kros bude hrát 20%. Jde hmm. to Modrič. No jasně. Je to tak? Podle mňa ako velmi veľmi se nejaví, jako, že Vyhliadky pre se... Kamalingu pre mňa nie sú dobré. Aktuálne samozrejme. Futbal je dynamický, mm -hmm. veľa vecí sa mení, je zranenia, tak, forma, hoci ako to môže dopadnúť. Ale keby som si mal teraz poznať tu situáciu, v které je Kamavinga, s tým možným príchodom Bellinghamano nesel by som byť v jeho pozícii. Čo It's true. Jereme na Hero Hero. Yes, takže děkujem všem, kdo jste koukali tady na YouTube. Uh, Velko, jaký témata jsou na Hero Plus? Ty si chtěl říct, že tam píšeš už články, jsme to zapomněli říct. Nechtěl jsem to povědět, právě, že... Aha, tak je tam nepíše, Velko. <laughs> no, pozreme se na Hakimiho a manželku, Pozreme se na Lukaku a pozreme se na aktuální situaci v Chelsea, která musí předávat do 30. júna, protože může být zleně dobré. A pozříme, no to je vlastně všechno plus otázky a plus hlas lidu. Jest Myslím, hlas že tam něco chlapci napísali. Enzo. Je to, Enzo. Tak. Je to tak, takže uh, děkujeme všem, kdo jste koukali. Budeme rádi, když se uh, za náma připojíte na Hero Hero. Odkazy máte v popisku. Uh, a vidíme se uh, vidíme se buď tenhle týden, vlastně uh, někdy asi v pátek, podcast Arsenálu, a nebo a uh, už ve středu na Hero a s váma, co jste na Hero, tak se vidíme uh, úterý i středa na streamech. Pravděpodobně vlastně i čtvrtek v ze teda v Evropské United. Tak to bude rád a za ten United. No, to je krávo. Ztratíme nervy. No, to je velká věc. To, to je stream na jediný stream, na který se netěším. <laughs> <laughs> Takže tak, zbudu, zbudu, no, přijdu o nervy. No to je jedno. Každopádně děkujem všem, Přesouváme se na hýrou, mějte se, zatím ahoj. 再着